přivítáte tím dalším slovu. Taneční škola Česká Cibulová. Taneční škola Česká Cibulová nastupuje před poslední choreografie na disku. No problém je její název. Choreografie je připravená dneska ukázat to nejlepší, tak aby se probojovala na mistrovství České republiky. Pojďme v tom podpořit, tohle je Taneční škola Česká Stone. Check out.